Naše mateřská škola se zapojila do projektu Sportovní školička pro děti od 4 do 6 let, vedeného zkušeným fotbalovým trenérem panem Josefem Hlouškem. Každá lekce je perfektně připravena a zaměřena především na rozvíjení pohybových dovedností, a to nejen s míčem. Pan trenér a jeho asistenti si svým přátelským přístupem získají vždy všechny děti. V jednotlivých lekcích jsou děti postupně seznamovány s různými kolektivními míčovými hrami, jako je fotbal, házená, volejbal a nebo třeba košíková. Děti se zábavnou formou učí všestrannému pohybovému rozvoji. Učí se nejen míčovým dovednostem, ale používají i další sportovní náčiní a vybavení. Každá lekce je jiná a vždy perfektně připravená. Děti jsou vždy rozděleny do dvou skupin, žlutí a oranžoví, podle triček, a v jednotlivých činnostech se střídají. Celá školička je velice pestrá, rozvíjí smysl pro disciplínu, hru, fair play, utváří týmového ducha. Jejím cílem je rozvoj obratnosti, šikovnosti, prostorové orientace a koordinace těla, ale především vytváření pozitivního vztahu nejen k míčovým hrám, ale ke sportu vůbec. A autor této myšlenky dodává. Když jsem tady uvedl, že se pohybuju v profi fotbale celý život dospělým, tak v nedávné době jsem se rozhodl, že se budu zabývat touhle kategorii, protože si myslím, že těm dětem chybí pohyb, chybí ta přirozenost, chybí ta všestrannost, to, co bylo dříve. Je na to málo času ve školkách, je na to málo času v rodinách a tak dál. Tak proto jsem se rozhodl zkusit to vyzkoušet. Můžu říct, že celou dobu se to jako shledává s velkým zájmem, to vidíte sám. Máme z toho oboustranně radost a věřím, že to chytí co nejširší počet těchto dětí. 40 korun stojí to dítě jedna lekce. Samozřejmě ta školka zajišťuje to prostředí, tady třeba u vás je to krásný, ta hala je, má parametry, je jako výborná, pracujeme v různých prostředích, ale vždycky pracujeme vevnitř, necvičíme venku. Určitě ta závěrečná lekce má parametry, to, o čem mluvíte. Ty děti obdržejí vysvědčení, obdržejí dárek, nějaký míč nebo to určitě ano. Ale vzniká tam potom otazník, co dál. Ty děti vesměs jdou do prvních tříd, co dál. Je tady to téma taky, jestli pokračovat v prvních třídách a tak dál. Uvidíme. Ten projekt je strašně čerstvý. Uvidíme, jaký zkušenosti přinese, jak to bude dál. Tak pojď. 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 Tak pojď.